Tak a na soker. Sabalenge pende de. Dejem kor. Raz, dva, tři, ty. Jedem. Tohle je teta Ida. Je to zpěvačka a sbormistrně. Zpívá po celém světě a je v tom hodně dobrá, protože ji pořád někam zvou. Kromě toho jezdí taky do osad na východní Slovensko pomáhat Romům. Chce, aby romský děti něco dokázali a aby se dostali pryč z osady. Dala z nich dohromady pěvecký soubor a tohle léto pro ně udělala letní tábor. A na ten jsem přijela i já. Soubor se jmenuje Čavorenge. To znamená dětem. Letos je tábor u Bardějova. Ida na něj pozvala děcka tady ze slovenských osad. A taky od někud ze severních Čech. Dohromady nás bude asi 40. Nejmladší je ze 4. třídy a nejstarší mu je přes 20. Tak tohle jsem já, Monika Giňová. Bydlím v Lenártově. Strašně ráda koukám na telenovely a jednou bych se ráda stala herečkou. Trochu doufám, že mi tenhle tábor pomůže. Že vystuduju nějakou školu pro zpěvačky nebo herečky a někam to dotáhnu. To je náš asistent. Ahoj, já jsem Mokl. Těším mě. S ním budeš velmi vela robit. Zaspívej, doskválně zaspívej to, no. Co si mě zaspíval, hokaš? Niada de semenso y de samor, de cosas ten alvida el corazón. La vida se ne quiembre del pedazo. Ay, gaviota, ha, ha. Ay, gaviota, hu. A ta si se z toho seriálu naučila, jo? No, já jsem si sedla prdelku a... Naučila si se to. Hej. Tak se zatím prostě kamaračte všichni. Bavte se. Já nechci vidět žádné partičky. Jasný, děcka? Bavte se, choďte. A ví, co se všichni znáte, pro vás to je jednoduchý. Ty, co jsou noví, to nemají zas tak lehký, jak vy, jo? Tak po víně. Do 5 dnů, abyste se naučili romsky. Vy nebudete gádžo, ale budete cigáni. Ale bylo to pěkně. Pojďte! A veď kulalu! My musíme začít, já potřebuji... Já už mám čas na všechno. Ty co si očistil? To je úplně jedno. Všichni jsme byli zvědaví, co se tady bude dít. Chtěli jsme hlavně zpívat, proto jsme přijeli. Ida nám nejdřív řekla 6 základních pravidel, které tady musíme dodržovat. Kdo se jich nebude držet, ten taky může jet zpátky domů. Takže každý den stáváme v 8 hodin. V 9 hodin snídaně, bude to tam napsané v tom programu. A v 10 hodin začínáme pracovat. Dál, velký zákaz, ale to je fakt velký zákaz, že ani kluci na holčičí pokoje, ani holky na kluči pokoje nesmí. Do 18 let nikdo nekouří. Protože podle zákona nikdo nesmí kouřit. Doufám, že nebudeme řešit žádné průsery. A když už uděláš nějaký průser, že si porušil to pravidlo, tak v 8:30 tady máš možnost se všem omluvit a bude to v pohodě. Ale když to neřekneš, tak máš průser. Tak máš velký průser. Nekameruj mi, Jelko. Ne. Ne, musíme jen běhu. No. Co mám udělat? Tak nám třeba zaslídej. Asi tak polovina děcek už je v Čavorenge dlouho. My ostatní jsme tady úplně poprví. Hodně je nás tu ze Slovenska. Jsou tu taky holky a kluci z Brna, Prahy nebo Strmic. Vybrala si nás teta Ida osobně. Jezdila po romských osadách a hledala děti, co umějí dobře zpívat. Zdravíte nás. Zpívají svoje kamarádky a co se tu naděje. Iní se tu natáčají, jsou na Facebooku, takže dneska Facebook jde naplno.
Jirda nám rozdal texty a začala práce. Máme 10 dní na to, aby jsme nazkoušeli nový písničky na koncert u nás v Lenártově. Napsal je manžel tety Idy. Dežo. Asi tak v polovině tábora se k nám ještě přidá Česká filharmonie a bude zkoušet s námi. No, myslím, že do té doby máme ještě dost co dělat. Oni jak nejsou zvyklí prostě mít ty cíle, nejsou zvyklí té disciplíně, tak jsou jakoby, že jo, jsou takový jako, oni tomu říkají slovensky rozkokošení, jo, že jsou, já bych řekla, nesoustředění, jo, že jsou takový jako divocí, jo. A ono bez toho řádu to nejde, to jako, že jo, oni nejsou zvyklí na nějaké pravidla, nebo na nějakou disciplínu, nebo nějaký cíle, nebo tam přijde první překážka, to vzdají mávnou rukou a zase tam nějak přežijeme, že jo, a tak dál. Takže je tak jakoby hnat dopředu za nějakým cílem a vlastně musíte i zatlačit, pak je musíte jakoby i usměrnit, aby to mělo nějakou formu, pak to teprve funguje, no, jinak by to bylo, to by byla divočárna teda. Což zatím ještě pořád je. Koncert s Českou filharmonií bude tady, na fotbalovém hřišti v Lenártově, uprostřed osady. Ida se tam vydala, aby zkontrolovala přípravy. Ty ohně, tuto, tam budou ty workshopy. Tam uděláme zase diskošku, budou tancovat. Děláme program, no. Nebo vás loubíme. Bude to dobré. Na naší osadu teda moc pyšná nejsem. Asi bych byla radši, kdyby nikdo nevěděl, že jsem zrovna odsud. Dobrý den. Těšíte se na nás? Když tady Ida byla na jaře, vybírala děti do souboru. A vybrala jich hned 15. Jenomže na tábor do Bardějova pustili rodiče jenom mě. A tvůj otec proč ho nepustil tě? Proč ho ti nepustil otec? A proč ho nebojuješ? A tady co děláš? Nič. Ona chtěla jít. Však měla připravenou písničku, však jsme ji vybrali. Ale toto vám vládu, že jsme ji narychtovali všechno. A řekněte mi, kdo přijde sem do osady a vezme vám děti, aby něco zažili. Budou tu celý život. Škoda je to. Ale piču. Tak vám řeknu, škoda. Až mi je smutno z toho. Když už Ida byla v Lenártově, zašla taky za mojí mamkou. No nevím, stejně jako celá osada, není ani náš domek nic, čím bych se chtěla zrovna chlubit. Vy jste Monikina mama, ona je tak šikovná. Jo. A já něco šikovný. Víte o tom, že je šikovná, ale moc šikovná je. Kolik máte dětí? 8. Nevěno. To je málo, tě dva třeba. Ona, ten mal já. A ona je nejstarší? Ne. No ukážte, kdo je. Maj dárit. Monika. Vidíte, mi pitálo, na co mají tolik dětí? A nemají ani nemají kde bývat. Nemají. A jak spíte? Já bych si musela sebe tu chvíli postavit. Já mám ale jak spíte? Řekněte mi, jak spíte. Ta dobrý. Ten se dostání a i ten. No my smíme tu, Monika tam, u babi, no a děti tu. 8 dětí a vy dva. Hej, 10. A máte vodu kde? Voda? Voda? Tam mi tu chodíme, ha? A máte záchod? Tam, aha. Pri, tam, aha, mami, pojď se tu. Tam, aha, kde je šopa a tam chodíme na tak. Tam, aha. A budete Monice pomáhat, aby šla pryč? Tak někdy. Ať má lepší život než vy. Budete jí pomáhat?
ten je budem. Já jí pomůžu, já jí budu pomáhat, ale vy musíte pouštět. Musíte jí, víte co, nesmíte tomu bránit prostě. Ona ví, co chce. Ona ví, co chce. Já ona znám, ví, že tady nechce. Ona taká je schopná všichni, ale já se bojím, znáte, bo to daleko, ne, no a... A co se bojíte, tak ona však, ona je v dobrých rukách s náma. Jola, jestli oni zakážou z Monice, tak já přijdu a udělám tu skandál. Vyjdi na kávu. Nemůžem, musím, tak děti, to mám 53 děti. Pojďte. Sobotu jdeme na kafe. Když přijdeme sobotu, tak jdeme. Ne, že nepřijdete. Přijdeme. Přijdeme. Sobotu. Přijdeme sobotu. Já vůbec mě jako ti staří nezajímají, ale protože tam jsem zjistila, že tam to nejde už vůbec s nima, ale ty děti, to je... Vůbec nechápu, jak je vůbec možné, že to jakoby, že to existuje, že se prostě o ty děcka nikdo nestará, protože ty rodiče totálně selhali. Total. Takže... Si myslím, že jediná cesta je prostě ty děcka s tama dostat ven. Ida do nás vkládá velký naděje a my jsme pořád rozkokošení. O přestávkách sršíme energii, ale na zpívání to moc vidět není. Stačí se podívat, jak některý děcka drží příbor. Jako by ho viděli poprvé v životě. No, bude to fuška, aby jsme neuřízli Idě ostudu. Musíme zamakat. Vystoupení s Českou filharmonií je už za chvíli. Oto nám pustil fotky a videa z koncertu, který už má Čavorenge za sebou. Aby jsme prý pochopili, kam nás chce Ida dotlačit. Viděli jsme jejich dřívější koncerty s Českou filharmonií v Praze. Jeden v nějakém Rudolfinu a jeden před Pražským hradem. Myslím, že každému bylo jasný, že na fotbalovém hřišti v Lenártově to skončit nemusí. Jste viděli, kde jsme došli, takže tam je ta lačka, jo?
A tak jsem zvědavá. Jsem zvědavá, jak to zvládnete, abyste pokračovali. Proto jsem vám říkala dneska, že musíte makat hodně. Hlavně být spolu. Za příští koncert už tam budete. Teda kdo tam bude? Takže jaký koncert dáme najlepší. Všichni v Čavorenge jsme na tom tak nějak stejně. Ale Joško je nejlepší. Má fakt talent. Jmenuje se sice Dreveniak, ale všichni mu říkáme Poštárka, protože je z osady Poštárka. Potřebuje mi zapálky teda. A já staděl něsom, já jsem tu dole, to z kopca. Poštárky? Z kopca tu dole. Pre Poštárka pije nám, umuláča cír de nás, a v kalén ojílu zádu kalás. Ešpitáľa chudená, o zachránky len kýdená. Oto Bunda a Jeňa Dužda jsou něco jako asistenti tety Idy. Pobíhají od rána do noci a všechno zařizují. Vedou nás při zkouškách a honí nás, aby jsme taky makali. Kromě zpívání máme na koncertě taky tancovat, což teda ne každý jde. Niektorí si myslia, že nemôžem dať, lebo potom budem vyzerať jak blbý. Nie, to je vaša kultúra. Toto je vaša kultúra. A vás nikdy v živote nikto nebude akceptovať jak frajerov, ktorí sú integrovaní, alebo nie. My sme Romovia a my máme tu najväčšiu sílu. A tu sa môžete nájsť. Vy keď sa raz usmejete a zatancujete a zo srdca si zaspeva Žoj Cuky, tak tam sa nájdeš. Trin, šta, teboro, zale, tu pomaga. Ale co, tu mi nažijete dílávo nebo co? Ty jsi jak dlouho? Jak jsi dlouho, Čavorenge? A vůbec to neumíš. Ale vůbec to neumíš. Ty aj nepodržíš. A pak my zveme po vás, ale my sami nemáme hlasy. Ale však jim dajte mikrofon. Jeden. Ozvučit a nemusí toliko kričet. Jeden no mikrofon. Jo, ale ty nerozumíš, Ondro. Oni mají pauzu. A oni si zpívají. A když mají zpívat sen, tak pak už nemůžou. My zaspěváme za vás a potom nebudeme mít hlasy, jak to vás podrží. Pojďme do toho a přestaňte tam venku řvát, až máte volno. Protože tady už to nevyspíváte. Chceš kafe? Ano. A kde jsi? V
nahoře. OK, už jdu. Jdu nahoru. Jo, ale to neumím. Chceš zlaté? Jo, a chci slabý. Já jsem normálně zničená osoba. Už jsem stará na takové věci. Chtělo by to ty 3 dny, no. My to máme kratší o 3 dny. A to nenahoníme prostě. Protože to je proces. I šukar jak jalača, i havča te kele, havča penjori, havča te pene, kama fuke te pene, havča penjori, mavča te kele, kama fuke te pene. Ai da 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 da, ai da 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 da, ai da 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 da, ai da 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 da, ai da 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 da. On mi teraz dal, že se nehambíš. Cigaretu. Ideme. Pojďte, Bukou. Pojďte se na ně. Ne, ty kužáky dáme někam stranou. Ne, to není dobrý tady. Joško a ostatní starší kluci kouřit můžou, protože jim už je přes 18. Komu ještě 18 nebylo, tento má zakázaný. Ale stejně se i Dě nelíbí, když kluci hulej před vchodem. Pak jde na iPhone. Navíc se dozvěděla, že i mladší děcka kouřili a to ji dožralo. Facebook! I když se to první den řeklo, tak to stejně někdo z mladších porušil. Jako já se s těma mobilama, to už nebaví. Zbytečně ztrácíme čas. Tak už nemusím počítat. Říkáš ti trošku na 10, ne? A kolik je? Na 10. Podívej se na hodinky. Mě tam ukazuješ na 10. Jako se zpamatujte, Ježišmarja, máme před sebou strašný kus práce. Druhá věc. Stoupněte si všichni, kdo jste kouřili. No jdeme. Tohle je moc. Co? Že to je moc už. Vidíš? To je takhle jste na tom. Jo, takhle jste na tom, Romové. A jste všichni Romové tady. To je pěkný teda. A vy máte reprezentovat romskou kulturu. Tak to zrovna můžeme tam zabalit. Když nejste ani schopni si stoupnout. Prosím vás, dokouřil si, stoupněte! Ty kokos, ty jo. Ale ti tady vás prosím, to fajčí. A furt nič. Kristýno, ty jsi dneska ráno říkala, že kluci kouří tady v budově a venku taky. Že jsi jí dala svoje cigarety, řekla jsi to? Tak si stoupni a řekni, kdo to je. No stoupni si, kdo to je! Komu si dala cigarety, kdo kouří? Říkej, nezdržuj. Fabio. Kdo? Fabio. Jako řekni, proč jsi to neřekl, proč jsi nestoupil a neřekl, ano, já jsem kouřil. Já jsem všem moc omluva. Vím, že už je asi pozdě, ale všem strašně moc omluva. Proč jsi se hned nepostavila? Já jsem s tím mluvila. Prosím? Takže jsi nestoupla a řekla jsi to na něho? To je co už. No tak to je co už. Jak to, že jsi se před všema nestoupla a neřekla ano, já jsem kouřila? Já. Můžeš mi to vysvětlit? No, tady byla otázka, jestli stoupne ten, kdo kouří. Nebo kouří. A ty jsi si nestoupla. Pamatuj si, že to je veliká zbabělost. A je to aj drzost, že ty na někoho řekneš, že sama se nepřiznáš.
Ono se to už vyšlapalo, ta to čavoringy už došlo tak daleko, že už v podstatě jsou na vrcholu. A pak už může se jim otevřít svět, říkáme pořád. A vy prostě jste přišli tady noví a chcete to zničit? A já jsem to chystala na tento projekt od ledna. Kvůli vám, co jste tady všichni, tak jsem obětovala všechen můj volný čas. Abych se měla peníze na to, abyste tady mohli být. A vybrali jsme vás, každý tady máte místo. A jestli tady budete řešit takovéto problémy, no tak to je lepší, abyste jeli dom. Tak to uděláme ze 30, mi to je jedno. Ale pojďme makat, toto se nedá. Schopte se. Nebo to fakt špatně dopadne. Schopte se. Kristýna to podle mě přehnala. Normálně se měla postavit a říct, že kouřila. A nic by se jí nestalo. Poprvé jsem měla strach, že tábor dopadne špatně a že čavorenke skončí. A taky, že můžu na nějakou školu pro zpěvačky zapomenout. Že jsme už skoro týden. Ale nedokážem dobře zaspívat ani jednu písničku. A taky už se navzájem pěkně prudíme. A aby toho nebylo málo, tak filharmonici už jsou na cestě. Jsem zvědavá, co jim asi tak předvedeme. Budou asi filharmonici doprovázet dětský romský sbor Čavorenge, který je už v tuhle chvíli na místě a intenzivně ty písničky zkouší. Odjíždíte už za malou chvíli, vidíme, že už se scházíte tady na hlavním nádraží. Proč to vlastně děláte? Proč jdete na východní Slovensko do tamních osad? Byl to vlastně nápad Idy Kellarové, zpěvačky a sbormistryně, která už 20 let pracuje v České republice a Slovenské republice s romskými dětmi. Řekni něco. Nesmím mluvit. Nemám hlas. Pýtajte se druhý. Ty, čo mají hlasy, tých se spýtajte. Já jsem vám včera říkal o tom, že to nemáte vzdávat. Jenom my to nezdáváme, ale prostě to se už nedá, my to nevládzeme. Z prvého hlasu tam jedině my dvě a Věra tam zpěva. Nič viac, nikto viac, žádná energia, nič. Toto se ještě nestalo nikdy. Nikdy. Křičíte jeden přes druhý, však máme normálně, už hlava nás bolí z vás. Tak se trošku se skročte, však od 7:30 od rána máte program. Chceme vás normálně zabít. Nejde to.
Nejde to. Furt tolik energie, že takhle se nedá vidět. Do 11 hodin jedete, jak kdybyste byli na drogách nebo co. Nemůžete jít třeba na pokoje. Běžte si všichni na pokoj. Každý si běžte sám někam na telefony. Tady se uklidí a toto tady uklidit. Co děláte? Ale jak to vrátí? A ty co se tady skupuje, paní? Paní. Dám si 3 litry vína červeného. A je jako on jadně pije červené víno, celý karton vám pije. Proč se chystáš domů? Chystám se domů za rodinou i za Frejíkou. Ještě dobře povedala, děkuji ti. Frejírka má už čáka. Třeba jej zavolat, Dneška, už mám číslo. A jak se volá? Blanka. Já jsem rád, že jsem tu a potřebujem. Všetci, jdeme. Chci vám říct jednu věc. Strašně moc rušíte, nesoustředíte se. Zítra přijede Filharmonie, musíte už umět všechny písničky i aranžma, protože ve středu se jede už zkouška s orchestrem. Všichni, kdo neumí texty, už mají umět texty ve středu. Máte před sebou strašný kus práce. Až přijdou pro filharmonici, tak se nebudete bavit, protože já před něma na vás nebudu křičet. Takže budete disciplinovaní. Když já vám něco řeknu, tak mě budete poslouchat. A vy jste tady všichni tady, jak sedíte, máte šanci, protože jsem vám ji dala. A když vy za tento tábor nedokážete to, nesměj se, nebav se. To je důležité, co říkám. Když vy, jak jste tady, jednotlivci, nedokážete za tento tábor nás přesvědčit, že si Čavorenge zasloužíte, tak my už vás nepozveme. To nemáte jistý, že jste tady, že budete v tom sboru. Tak akorát nás poslouchejte. A dělejte, co vám říkáme. Ida je na nás přísná. Ale je jasný, že jí na nás záleží a myslí to s námi dobře. Má nás ráda všechny. I když třeba Jošku z Poštárky trochu víc než ostatní. Zná ho už díl, stejně jako jeho mámu a babču. Do osady Poštárka je to z tábora kousek a Ida tam zajela na návštěvu. No a co když ti ta Blanka potom bude zakazovat zpívat? Ta jednu popisku je strafím. Mě něj rozkáže, aby se mě chodil. Nenecháš si to zakázat, víš? Ne. A neřekla ti? Vůbec. No hlavně nepij. No. Přestáním už dost. A ne, že budeš mít děcka hned? No, ta já, hej. No dávej pozor, aby se nestalo, že příště přijde a Blanka je v jiném stavu. Ne, ne. Já chci. No. Jít s váma. Potřeba trošku žít, nejde.
děti. Jsem zvědavá, jak nám to s nima půjde. Jsou zvyklí na luxusní hotely a tady bydlí v dřevěných chatkách po šesti. Jezdí do Japonska a Ameriky, ale o co, že na hřišti v romské osadě ještě nehráli. Už to je takový, že už se takhle pojíme, no. Už se spojíme. Jo. Když jsme zpívali všetci. Já vás neslyším. Že když jsme všetci zpívali, tak jsme naprvoli jako rozdělený naplně, šli jsme všetci naplno. A potom, když jsme si všetci povedali, že to musíme dát, tak jsme fakt jsme to dali naplno a normálně já jsem to normálně cítila, no, že jsme všetci už jako kdyby pohromadě. Takže je naděje, jo. Vždycky je raději. No, ale už to bylo takový na pokraji, jako. Takže všichni, jak jsem řekla včera, viděli jste, jak je nasazená vysokolaťka, jo? Takže vy jste vlastně budoucnost, jak říkal Ota, dějiny romské. Kam to Čavorengi až dokáže dokázat. Dotáhnout. Na pokoje, vysprchovat se a spát. Takže do 12. máte čas. Dobrou noc! Do koncertu v Lenartově nám už zbýval jen poslední den. Ida si na dnešek vymyslela takovou generálku s publikem. To, aby jsme věděli, jaký je to zpívat před lidma. Pojedeme do Hermanovců. A vy se držte, jestli jste se rozhodli, že chcete do Hermanovců. Předem vás upozorňuju, že to je nářez. Lebo potom niekedy to človek už nemôže ani jeden deň, ešte minimálne ten deň fungovať, lebo potom nasledujúci deň ešte tak 10 dní ich vidíš. Dajte mi, Ida povie, že idú Hermanovce a ja normálne až agresívne chytám. Nie, ale ja to nenechám to v tom decka, ako nerad tam idem, ale proste pojdem, pretože nenechám tom decka tam, oni budú potrebovať nás. Je pravda, Petr chce, aby videli realitu, pretože ono, my sme im to tady hodne zidealizovali. No. Idem tam, ja to musím vidieť. No a ty vymyslí teda ty kostýmy na ten zítřek. Už brečíš. A ty tam pojedeš? No tak jo. No tak jo. A musíš. Okuláry na oči a musíš. Oblečeme do kostýmu a nastoupíme do autobusu a odjíždíme do romské osady Lenartov, kde máme, teda Hermanovce, pardon, kde máme malé vystoupení. Budou to 4 skladby, jsou tam ty skladby napsané na nástěnce, tak si to všichni jenom přečtěte, děcka taky. A myslím si, že když jim tam všichni z celého srdce zaspíváme, tak jim tam zpestříme život na dalších 10 let. Takže já si myslím, že i když o nás neví, že přijedeme, takže je to přepadovka. Takže musíme všichni být připraveni na cokoliv. Já vůbec nevím, jak to zareagují, nevím, protože já tam vždycky jezdím spíš sama v menším jakoby osazenstvu, takže v takovém velkém osazení to bude docela silné pro ně. Takových osad, jak jsou Hermanovce, je většina na Slovensku a jsou některé i ještě horší. Herman.
Romanovce jsou fakt asi nejstrašnější osada, co jsem kdy viděla. Když jsme vystoupili z autobusu, připadalo mi, jako by jsme byli někde v pravěku. Bydlím sice taky v osadě, ale u nás aspoň někdo má koupelnu a záchod. Tady ne. Místo koupelny mají potok, co smrdí už na dálku. Chceli mít lepší život. Trošku jsme vás potěšili, trošku. Ano, potěšili jsme trošku. Ano, čak já mám na to. Chtěli jsme vás potěšit na duši trošku. Ano. Ako mě může si moja zlata potěšit? Aspoň na chvilku potěšit, no. Narodili jsme se v tom, aj tak zomrem. Nasedli jsme do autobusu a chystali jsme se na cestu zpátky. Připadali jsme si jako jiní Romové. Celou cestu zpátky do tábora jsme čučeli z oken a mlčeli. Tak to stává!
Já jsem byla poprvé v osadě, tak já jsem fakt měsíc nespala, jsem viděla prostě každou noc prostě jenom ty oči, ty děti, jak tam přežívají prostě, jak tam prostě jsou na doživotí odsouzení prostě, jo. A už jsem na to zvykla, jako já tam jezdím 20 let, ale vždycky mě to prostě nějak zasáhne, ale dneska mi to nějak zasáhlo víc, nevím, no. Vidíš tam tě děti, jak tam kráčal a jedol tu ryžu a já jsem tam stál v obleku bělom. Já jsem za autobusem byl hotový. Tak já jsem nechápal, já se tam pozerám na úplně... To je nejhorší. To jako já nemůžem ani dostat. Že já za půjdu tu kepenu Roma. Půjdu rom tu kepenu Roma. A já jsem počinil jenom soplák. Najvíc my jak starší musíme tým mladým dať. Protože my jsme tu na to, aby jsme držali. A jim to všechno dojde, až budu stát zajtra na tom javisku. Toto. Čiže my jich tam musíme podržet. Já chci říct, že moc děkuju za to, že jste nám tohle ukázali. Protože tohle jsem fakt ještě nikdy neviděla. Je to prostě... Je to prostě hnusný vidět takhle ty děti chodit tam polonahý, bez bod. A nevím, já jsem prostě nikdy takovouhle věc neviděla. Tak moc děkuji, že jste mi to ukázali. A vím, že už si mám všeho vážit. Děkuju. Abych chtěl říct, vlastně já už jsem tam v Hermanovci byl s tetou Jidou. A když jsem tam dneska přišel, tak jsem si myslel, že se tam něco změní. Aspoň něco. Ale já se vrátil, kdyby zpět. Tam se nic nezměnilo, tam to je furt stejný, tam se zastalo čas. Nechápu to. Jak vlastně to někdo může tak nechat, jako. Nebo proč, nechápu, proč ti lidi tam něco nedělají, aby to tak nebylo. Ale když si tak nějak, když jsem tak jako na tom přemýšlel, tak si říkám, že ty lidi vlastně za to nemůžou, protože oni nemají ty možnosti, aby něco s tím dělali. A já žijem v osadě, ale nie tak jako oni, je to lepší osada. Ale zase, třeba si toho vážit, co máme. Lebo ak to raz stratíme potom, možno budeme taky istí. Práve my máme začať budovať dačo. My, aspoň keď už vieme dačo, prvorada je škola, všetko. Naprosto urobiť to, aby sme boli postavení, aby každý videl, že my Romovia na to máme. Ja si verím, ja chcem dokončiť školu, ja chcem vodičák, ja chcem všetko. Ja to chcem a ja tomu verím. Já osobně to cítím tak, že to, že jsme tady všichni, jak tady jsme dneska už v podstatě pro mě je obrovská naděje, protože my tady už teď společně ten svět měníme. A to je možná ta jediná naděje, kterou chci věřit, že to tak je a že naděje opravdu je, i když v Hermanovcích asi žádná není, protože já tam jezdím 20 let a už tam vlastně celou jednu generaci jsem poznala a nezměnilo se tam vůbec nic, takže já tomu říkám jako takový koncentrák na doživotí. Romové jsou úplně ztraceni a pokud vaše generace něco neudělá, tak to tady skončilo. Proto po vás pořád chceme, abyste se našli, abyste našli tu sílu, abyste našli
našli tu sílu přes ty překážky, abyste pracovali na sobě třikrát víc než ty Neromové, abyste zítra na koncertě zpívali i za ty Hermanovce, abyste to někomu prostě poslali, protože já věřím tomu, že to třeba nezměníme za jeden večer ani za jeden rok, ale necháme to tady a prostě něco se určitě, věřím tomu, musí stát, protože já si nedokážu představit, že by to takhle mělo pokračovat. A úplně šťastně umřu, když budu vědět, že jsme to do vás zasadili, abyste pokračovali, protože já to tady nezvládnu, ale vy můžete. Co jsme to vymysleli? Ale to bylo dobře, že jsme tam měli, že jo? Zase jsme cvičili nejoblíbenější písničku tety Idy. Schon de Vloro. Ida tvrdí, že je to vlastně modlitba. Za tátu, který už je v nebi. Ida měla svýho tátu moc ráda. Byl to Rom a moc dobře hrál i zpíval. Jenomže se styděl za to, že je Rom. Hodně ho to trápilo, až na to trápení nakonec umřel. A Ida si pak slíbila, že se bude snažit, aby se Romové už nikdy nemuseli stydět za to, že jsou Romové. Je to tady. Koncert v mojí rodné osadě Lenarto. Tak jdeme. Pojďte. Ze všech dětí od nás budu dneska stát na pódiu jenom já. Ostatní děti rodiče na tábor nepustili. Tyhle děti teď přišly za Idou a prosili, aby mohly zpívat s námi. Jenže na to už je pozdě. Některé jsou rodiče také vymysleli, ale zase o té se jedná. Děcka, máte šance a musíte bojovat, abyste někam se dostali. Jinak tady skončíte všetci. A já jsem se těšila, že všetci půjdete s námi. A není vám to líto? Je vám lepší tu? No. Ptám se, že proč nešli ty, co jsem vybrala? No rodiče jsou noviny. Děti mohli jíst, no ale když rodiče jim museli vybavit o pás a nechceli pustit, a to jejich rodiče vina je. Tak jisto by oni nemohli dávat nic. No ale na čem jim peněze tam? A nemůžete se tady trošku zpamatovat? No řekni. Ať si myslí, co chcou. Mě už nezajímají. Všecko pokazí dětem, všecko. To se nedá ani. Thank you.
Dobrý večer, naši milí Romové i neromové. Jsme rádi, že jsme tady zase po roce s vámi, tady v Lenartově. Máme vás rádi. Vím, že být Romem dneska není vůbec lehké. Můj táta byl Rom a styděl se za to, že je Romem, a nakonec umřel, protože ten stud ho v podstatě nakonec zabil. A myslím si a věřím pevně tomu, že by se nikdo neměl stydět za to, kým je. A já věřím tomu, že dnešní koncert nám dodá všem sílu, aby jsme to nevzdávali, abychom pokračovali a bojovali za lepší svět. Čavolenge! O koncertě se u nás v Lenartově mluvilo ještě dlouho. I já na to léto ráda vzpomínám. Pro mě znamenalo strašně moc. Všechno. Taky se nechci stydět za to, že jsem Romka. Jako teta Ida. A nejlepší na tom je, že tímhle létem to neskončilo. Na podzim jsme měli další koncerty. V Bratislavě, Praze nebo v Berouně.
I když to máma s tátou oba obrečeli, nakonec mě pustili. A navíc udělala jsem přijímačky na konzervatoř v Košicích. Budu studovat herectví a zpěv. A budu hrát v telenovelách. Ale v Čavorenge budu, dokud to půjde. Čavorenge je moje.